V dnešním videu uvidíte. Tak se pozdravíme. Ticho. V dnešní hodině se probereme YouTube algoritmus. Fuky. No výborně. Jak účastník chybí, kdo toho odešel z hodiny? Co se krásně má omegalů. Aleluja, dobrá, jdeme do toho. Má být típný. Tak takhle ne, kamaráde. Kdo to tam furt kreslí na tu tabuli? Vy jste strašný hulvák. Určitě znáš nějaký pravidla hry a víš, co můžeš říkat a co nemůžeš říkat. A jestli myslíš, že můžeš říkat, co chceš, tak ti přeji hodně štěstí v životě. Co další odešel? Rozhodně si nezapomeň připojit na můj Discord, odkaz dole v popisku. A teď už video. 7:59 AM. Cr. Haló, co se děje? 1:37 later. Dobrý den, dámy a pánové. Ticho. Jak účastník chybí, kdo toho odešel z hodiny? To byl Vlček. Doufám, že nešel do ničího ročníku. Ale ne. To bude se stížností za obtěžování. Vy evidentně nevypadáte jako žák prvního stupně. Mohl byste prosím opustit hodinu? Jsem normální pedofil. V dnešní hodině si provedeme YouTube algoritmus a... Můžete prosím vás přestat psát do toho chatu? Co sakra znamená omegalul? Absolutně nechápu. A jestli jsi s náhodou nevšim, tak mi tím rušíš hodinu, takže si napiš poznámku za vyrušování v hodině. Žiž plebe, sorry! OK, ale tu poznámku si stejně napiš. OK, tak to je velmi interesting. A jelikož mám chuť vám dát nějaké pětky, tak se ptáš to noutí, co jste neudělali domácí úkol. Já si to pak stejně zjistím, protože na konci hodiny bude test a přesně to, co bylo v domácím úkolu, bude v testu. Jo, a mimochodem na celý ten test budete mít 5 minut. Jaký domácí úkol? No přece těch 128 příkladů a 69 prasovních listů, doufám, že to máš. No jistě. No já si to po hodině najdu, takže doufám, že mi nelžeš. A co vy ostatní, přihlašte se, kdo to nemá. Takže 2 lidi, jo? No tak 3, to už je lepší, ale i tak pořád někdo chybí. No já si to po hodině najdu. No. A Ondra, ty už jsi zpátky, jo? To jsem ti tě ani nevšiml. Co jsi dělal v těch nižších ročnících? Jsem si chtěl psát s Pennywisem. Cože jste chtěl? Psát si s Pennywisem? Dobrá, tak já jsem si to zapsal a... Po hodině se stavíte u psychiatra. Já si to úplně nemyslím. Ne, fuk, co si myslíte, ale stavíte se tam prostě. To má být vtipný. Ne, to není vtip, prostě tam stavíte, ano. Ano. No, to jsem chtěl slyšet. Tak já si stáhnu seznam účastníků, ať vím, kdo chybí. A nechce nám zatím někdo povědět, co znamená YouTube algoritmus? Teď přemýšlím. Ano, Ondro, teď nad tím asi přemýšlí každý, ale já se chci zeptat, jestli to nikdo náhodou neví. Je mi líto? Já fakt nevím. Tak já nevím. To věk teď nepamatuju. Aldehydy jsou organické sloučeniny, které obsahují aldehydickou funkční skupinu minus CHO na konci uhlovodíkového řetězce. Ty vole, co to meleš, ty vole? Ti nerozumím ani slova, co si to říká? Ty krávo. Čím dál tím větší šprt, to není možný. Jak jsi to nazval svého spolužáka? Napiš si poznámku. Možná na to něco bylo, já jsem se na aldehydy neptal, já jsem se ptal na YouTube algoritmus, takže taky napiš poznámku. La, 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 já tě neslyším, la, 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 všichni mi jenom závidí, já jsem úžasnej, la, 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 jestli jsi zapomněl vypnout mikrofon, tak se ho vypni. Tak nikdo to neví, tak já se vám to tedy pokusím nakreslit na tabuli, no. Takže nejprve si napíšeme body algoritmu. Zařadíme to tady do toho čtverce. Dohromady si napíšeme jenom ty 4 nejzákladnější, takže první, druhý, třetí a čtvrtý. Takže asi ten nejzákladnější je míra prokliku. To znamená, že čím víc lidí klikne na vaše video, tím víc ho YouTube doporučuje. No jo, ale jak si zvýšit? No tak třeba dobrým názvem a dobrým náhledňákem. Druhým typem je průměrná doba sledování videa. Čím větší je průměrná doba sledování, tím víc YouTube video doporučuje. A jak si zvýšit? No musíte mít video furt akční a musí se v něm pořád něco dít. Jinak je to nudný a většinu lidí to nebude bavit. Kdo to tam furt kreslí na tu tabuli? Já to budu muset asi vypnout. Ježiš, tak teďka přijdete o třetí a čtvrtý tip. Já vám to nebudu vysvětlovat, když mi to tady kazíte. Kdo to udělal tu čáru? Přiznejte se, dostanete jedničku. Superman Humy! Já věděl, že to zabere, tohle vždycky zabere. Máš za 5. Napiš si poznámku. Omlouvám se, pane učiteli. No, na omluvě moc pozdě. Tak pište si všechny zápisky do sešitu, teď budou příklady. 3 plus 125 rovná se... No, kdo nám to řekne? Tyho, to budu muset zase vyvolávat. Tak třeba ty mente, vypočítej nám tenhle příklad. Počkat, co? A jo, počkat. Kam smysl ten příklad?
Tak to se omlouvám, to jsem ho tam asi nenapsal, tak já ho napíšu znova. 3 plus 125 rovná se mente. Já si nejsem jistý. No tak já ti poradím, 120, no, 120. Co? 128. Správně, napiš si malé, bezvýznamné plus. Dobrá, děkuji. Teď jsem to viděl, někdo to smazal, kdo to byl? Přiznejte se, nebo bude zle. Počkat, já jsem útlej. Aha, oni mě teďka neslyší. Někdo něco píše? Tak já se kouknu do chatu. Tak, tady mám chat. Ragey emote IRL jako. Co to znamená? No teď jsem zkazil sdílenou tabuli. No to je jedno. On vás ten smích přejde po hodině Minecraftu. To se budu smát já, protože bude test. možná tak 5 minut bych na vás zítra měl. Jak zítra? Ten 5minutový test budem psát dneska. Ano, nashledanou. No jak nashledanou? Kam odešel, nevíte někdo? Tak takhle ne, kamaráde. Jestli ještě někdo z vás opustí hodinu, má za 5 a poznámku. No výborně. Nebudou. Určitě ne. Já si taky myslím, že teďka už odcházet nebudou jako. To by se nedovolil nikdo už. Vy jste strašní hulováti. Kamaráde, takhle to nefunguje u nás. Já nevím, jakoby odkud ty seš, nebo jak to dovoluješ, nebo jak to funguje u vás, mezi jakýma lidma se pohybuješ. Ale určitě znáš nějaký pravidla hry a víš, co můžeš říkat a co nemůžeš říkat. A jestli myslíš, že můžeš říkat, co chceš, tak ti přeji hodně štěstí v životě. Co další odešel? No tak to rychle na hodinu Minecraftu, než tam tady všichni odejdete. Nevím, co těm youtuberům dneska je, jo. Jsou nějaký divní. Ty lidi jsou prostě mrdlí. No to máš bohužel pravdu. My si teď v hodině Minecraftu probereme různý itemy. Minulou hodinu jsme si říkali, co je to stone, hlína a dřevo. Tuhle hodinu si probereme cobblestone, blok hlíny, zpracované dřevo, kbelík vody a totem nesmrtelnosti. Cobblestone, ten získáte ze stoneu, pište si zápisky do sešitu. Na bloku hlíny se spawnou zvířata, ze zpracovaného dřeva můžete vyrobit... Aleluja, dobrá, jdeme do toho! Baxi, to, že jsi začal točit Roblox, neznamená, že nebudeš dávat pozor při hodině Minecraftu. Okej, dobře, já mám pocit, že asi jsem teďka hodně v háji, co? Nebo... No zatím bych to neřešil, ale dávej pozor. Ej, dobrá, já to teda nebudu řešit. Tak kde jsme to skončili, jo? U kbelíku vody. Tak kbelík vody je prostě kbelík vody. A totem nesmrtelnosti vám dává nesmrtelnost. No jo, a... Ale zase klid, jo? Už máš jednu poznámku. Já jsem se napravil. Tak to tě chválím. Děkuju. Ty jo, já takovej čert zlobivej a má pochvalu. Tak seš úplnej čurák! A zase klid, kde jsme to skončili? Totem nesmrtelnosti. A jo, tak to už je všechno, tak půjdeme na ten test. Já doufám, že máte zápisky v sešitě, protože po hodině ho dnes jste do školy. Někdo něco píše do chatu? No co to vidím, tady někdo nadává, tak to si napiš poznámku. Co je takové sprosté slovo jako je... Počkej. Já mám asi vidiny, když tam nic není. Sorry Moone, že jsem byl tak zlej, sorry, fakt já jsem, já mám dneska nějaký špatný den. No ale to nic nemění na tom, že budem psát test, takže se připravte. Za pár sekund se vám otevře zadání. A slyšíte? To už je ono. Tak máte na to 5 minut, je tam teda těch 128 příkladů, 69 úloh a je to z toho algoritmu ještě nějaké otázky a já vás nebudu rušit, protože abyste to všechno stihli. A kdybyste čemukoliv nerozuměli, ptejte se. Můžu se nám tak mimochodem zeptat, jaký kripl debilní fouká furt do toho mikráku. Jo, vy se asi potřebujete soustředit, tak to sorry. Toto je zajímavý test. Já vím, že to je zajímavý test, protože jsem ho dělal já. Pauza. No co je, každý si někdy musí odpočinout. A když už tady tak čekáme, nechtěl bys mi dát odběr a zvoneček? Díky. Konec pauzy. Tak do konce hodiny zbývá 1 minuta, kdo to neodezdá má za 5. A to mě vůbec nezajímá. Možná tě to bude zajímat, když řeknu, že si to nemůžeš opravit. Ježíš, tak tohle je extrémně hardcore, jak tohle mám dát? No, to už mě nezajímá. Měl jsem na to dost času. Jako, takový špatný pocit, že to nepůjde. A poslední 10 sekund. Okay. Rychle. Yes, dal jsem to! Oh, můj bože, tohle bylo fakt extrémně těžký. Tady tohle byl fakt těžký, to už si přiznám. Prosím. Jako dneska? Já myslel, že je to až pondělí. Jo, dobře, tak já jdu, utíkám, nashledanou. Vy dopište test, já musím pryč, něco důležitého zařídit. Ti, co už ho dopsali, můžou odejít. Mějte se nashledanou. Rád vám do toho skáču a nevím, kdo mi sleduje, ale kdybyste měli zájem o můj merch, najdete ho na stránce www.kkchop.cz. No jaké máme pravidla, žádná reklama. Ještě jsem neodešel. Drž hubu a...